Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Já se jmenuji Nikol a dneska se podíváme na ostrov Panenek. Ještě předtím, než začnu, nezapomeňte prosím na odběr mého kanálu a na jeho členství, kdy můžete mít buď to přístup ke speciálním emotikonám, nebo v té nejvyšší třídě dokonce můj odběr na Instagramu a poděkování ve videu. Jinak já vás ještě poprosím, máme s Patricí Diabolu teď nově podcast Kávopičky, já vám to nalinkuju pod video, tak si běžte kouknout. Tak jo, já si ale myslím, že teď už můžeme jít na to. Dneska se přesuneme do Mexika, konkrétně na jeden malinký ostrov, kterému už nikdo neříká jinak než ostrov Panenek. Pokud umíte španělsky, určitě odhadnete jeho originální název, který teď řeknu jisto jistě špatně. La Isla del Muñecas. Známý ostrov Panenek se nachází v kanálech Xochimilco. Xochimilco je městská čtvrť v jihovýchodní části Mexica City, což je hlavní město Mexika. Původně byla tato čtvrť nezávislé město, pak se stala součástí Mexico City. Zajímavostí je, že toto hlavní město vlastně jako město ani nefunguje. Skládá se ze 16 samostatných částí s vlastními starosty. V češtině proto asi podle mě nemáme úplně přesný název, ale ve španělštině se tyto části nazývají demarcaciones territoriales. A jednou z těchto částí je právě Xochimilco. To se rozděluje do dalších 18 částí a patří k ním také dalších 14 přilehlých vesniček. Celkem tyhle části a vesnice tvořící k Sočimilko mají rozlohu 125 km čtverečních. Vzhledem k tomu, že historicky bylo k Sočimilko samostatné město, jeho atmosféra je celkem odlišná od historického centra Mexico City. Ksočimilko je známé pro své kanály, takové vzájemně propojené řeky, kterých tam najdete spoustu, kde se tam ty kanály vzaly. V letech 1300 až 1521 našeho letopočtu obývali toto území Astékové a ti právě začali budovat rozsáhlé kanální systémy z Velkých jezer, které tam byly předtím. V těchto kanálech pak udělali takové umělé ostrůvky nazývané Činampas. Toto slovo označuje speciálně jenom tyhle konkrétní ostrovky v Mexiku. Vybudovali je tam hlavně místní farmáři, aby měli více úrodné půdy. Takže se tam později pěstovaly různé plodiny, jako jsou třeba fazole, rajčata, kukuřice, nebo třeba čili papričky. I dnes se teda některé z těchto malých ostrovů využívají pro farmaření, nebo jako pastviny pro různá zvířata, hlavně pro krávy. Pokud se někdy vydáte do Mexika a koupíte si někde na trhu ledový salát, špenát, koriandr nebo třeba mátu, tak je možné, že tyhle suroviny byly vypěstované na jedné z těchto takzvaných vznášejících se zahrad. Dříve byl kanální systém ještě větší, ale časem lidé popravdě dost kanálů zasypali. V celé své kráse zůstaly kanály hlavně v oblasti Ksoči Milka a kanály tvoří teda dohromady 170 kilometrů dlouhý vodní systém a jsou zapsané na seznam mezinárodního dědictví UNESCO. Roku 1950 dokonce známý indický mnich, filozof, jogín a guru Paramahansa Yogananda řekl, že kdyby existovala soutěž krásy mezi místy na zemi, k Milko by získalo hlavní cenu, asi se nemůžeme divit, že tyhle kouzelné kanály s malými ostrůvky samozřejmě lákají spoustu turistů. Po kanálech se každý den projíždějí barevné lodě, které se dají přirovnat třeba ke gondolám. Těmto lodím se říká Trachinéras. Na nich se projíždějí nejen místní, ale jak už jsem řekla, i turisti, kteří chtějí tyhle vodní toky obdivovat. Samozřejmě na vodě pluje i dost obyčejných rybářských lodí. Teď máte už asi tak jakž takž představu o tom, jak tohle prostředí vypadá. No a nevyprávila bych vám o něm tady jenom tak, kdyby se k němu nevztahovala nějaká ta záhada. Přibližně dvě hodiny jízdy z pevniny, přesněji 28 kilometrů jižně od Mexico City, leží asi nejznámější místní ostrov, Chinampa, kterým je samozřejmě ostrov Panenek. O tomto ostrově ví své nejen místní obyvatelé, ale i lidé různě po světě. Protože k tomuto konkrétnímu ostrovu se váže tragický a tak trošku zvláštní příběh. A do dnešního dne ho obklopují různé nevysvětlitelné jevy. Ostrůvek patřil muži jménem Don Juan Santana Barrera. Santana byl samotář, kterého byste v Ksoči Milku jen tak nepotkali. Byl to jeden z těch lidí, kteří se ostatním spíš vyhýbají a je jim prostě nejlíp samotným. Na ostrov se prý přestěhoval v 50. letech 20. století potom, co opustil svoji rodinu v Mexico City a jako svůj nový domov si vybral jeden z opuštěných ostrovů uprostřed kanálu. Tam si v poklidu žil a farmařil až do jednoho dne. Podle legendy šla jednou brzo ráno malá holčička se svojí sestrou plavat do těch kanálů. Byl krásný den a tak si holky chtěly užít osvěžující vody a trošku se zabavit. Jenže přecenili svoje schopnosti a proud byl moc silný. Voda sestří rozdělila a proud jednu z nich odnesl právě k ostrovu, na kterém bydlel Santana. Mladé dívence ale rychle docházeli síly. A tak když ji Santana uviděl, tak se jí snažil co nejrychleji zachránit. Než se k ní ale dostal, bylo už příliš pozdě a z vody vytáhl jen bezvládné dívčino tělo. Podle některých verzí příběhu slyšel dívku těsně předtím plakat, že chce svoji panenku. Santana opravdu nedaleko ve vodě našel plavat panenku a předpokládal, že patřila dívce, kterou se mu nepodařilo zachránit. Jako znak respektu pověsil panenku na jeden ze stromů na svém ostrově. Jenže tím rozpoutal něco, o čem se mu ani nesnilo, a odstartoval tak několikatiletou záhadu. Začaly se dít dost zvláštní věci. Podle toho, co se říká, začal Santána slyšet šepot, kroky a srdcerivný nářek. Možná byste si řekli, že to mohla být zvířata nebo nějaký santánův soused, který si farmařil na ostrově o kousek dál. Ale problém byl ten, že Santána bydlel na celém ostrově úplně sám. A ostrov jako takový je hodně kilometrů daleko od civilizace. Po pár dnech začal každé ráno navíc výdat duchy. A jeden den se prý probudil a veškerá jeho úroda byla uschlá a prostě nepoužitelná. Zkoušel všechno, aby plodiny začaly zase růst, ale nic mu nepomohlo. Asi se dá pochopit, že to, co se dělo, Santánu docela dost vyděsilo. A když se člověk něčeho bojí, tak dělá spoustu různých věcí, aby se strachu alespoň trošičku zbavil. Nejdřív postavil v jednom z mála domečků, nebo spíš takových chatek, které na ostrově stály, malý oltář, protože doufal, že tím potěší ducha malé holčičky, kterou včas nevytáhl z vody. Jenže tohle bylo bez úspěchu. Divné věci se tedy děly i dál a Santána strávil dalších dlouhých 50 let na svém ostrově v hrůze z duchu. A aby se s pomstychtivou entitou nějak usmířil a zachránil se před ní, začal všude po ostrově věšet na stromy další panenky. Doufal, že tak utiší zvuky, které ho strašily. Panenky nacházel různě v odpadcích a v kanálech okolo ostrova, nebo je dokonce získával výměnou za plodiny, které na ostrově vypěstoval. V tu dobu se Santána choval možná trošičku jako posedlí. Prostě mu nezáleželo na tom, v jakém stavu panenky našel nebo dostal. Prostě je jednoduše pověsil na provázek na další větve, kmen nebo chatku. Dokážete si asi představit, jak některé panenky musely vypadat. Některé z nich neměly nohy, ruce nebo dokonce hlavu. Většina z nich byla silně poničená nebo vybledlá. Od některých našel dokonce třeba jenom hlavy. Časem se z ostrova stalo zhromaždiště různě starých panenek, které visely po stromech a starých chajdách na celém ostrově. Takhle nazbíral Santána přes tisíc panenek. A vzhledem k tomu, že zavěšené panenky nejsou nějak chráněny před přírodními vlivy, dál postupně stárnou a slunce, déšť i vítr sehrávají svou roli. Kvůli tomu je na panenky poměrně děsivý pohled. Některé jsou v celku a některé třeba bez částí těl. Špinavé a zašlé panenky vysí na prádelní šňůře a v uvozovkách tak zdobí ostrov. Místo se dostalo do širšího povědomí, když tam roku 1943 známý mexický režisér Emilio Fernández natočil romantický film Maria Candelaria. Tento film byl poměrně úspěšný a dokonce se jako první mexický film pouštěl na Mezinárodním filmovém festivalu v Cannes, kde vyhrál Zlatou palmu, nejvyšší ocenění, které se v rámci festivalu udílí. Víte, tenhle film možná neznáte, ale v Mexiku se stal takovou klasikou a je hodnocený jako 37. nejlepší mexický film. 21. dubna roku 2001 vzal Santána svého synovce Anastázia Rybařit kolem ostrova. Prý mu vyprávěl, že poslední dobou slýchá nějaké divné hlasy, ozývající se právě z kanálu. Hlasy ho volají, aby přišel za nimi do vody. Prije slyšel už i dříve, ale vždy jim dokázal nějakým způsobem odolat. Potom, co teda oba dva dorybařili, si šel Anastázio vyřídit pár pochůzek. Když se vrátil, našel tělo svého strýce, jak plave na hladině na úplně stejném místě, jako před 50 lety bylo tělo utopené dívky. Podle oficiálních záznamů podlehl Santána srdeční zástavě. Podle Santánova prasinovce Rogelia Sanchez Santány se duch dívky prostříce prostě vrátil a stáhl ho sebou do vody. Vzhledem k tomu, že Santána nikdy neměl děti, ostrov případ Anastáziovi. Po něm převzal péči o ostrov právě Rogelio, který dnes panenky pečlivě stráží. Přestože s rodinou na ostrově nežije, rozhodl se zůstat na svém vlastním ostrově. Asi o 20 minut cesty jinde a o ostrov Panenek se dobře stará. Ostrůvek se pomalu, ale jistě stal určitou turistickou atrakcí. A návštěvníci přinášeli další a další panenky a ty věšeli na stromy. Kolem panenek se točí spoustu pověr a různých historek. Někteří místní obyvatelé trvají na tom, že panenky se v noci probouzí k životu a pohybují se sami po ostrově. Jiní prý viděli, jak panenky protáčí oči, nebo je dokonce slyšeli mluvit. No a někteří návštěvníci jsou prostě přesvědčení, že na ostrově slyšeli podivný šepot. I sám Rogelio několikrát viděl divné stíny v měsíčním světle. Příběh o původu panenek, který jsem vám teď pověděla, je ten nejznámější. Existuje ale víc variant. Jedna z nich říká, že ještě 30 let předtím, než se Santána na ostrov přistěhoval, se stala velká tragédie. Ve 20. letech si tři místní dívky hrály na břehu ostrova, když jednu z nich vzala voda a holčička se za nevysvětlitelných okolností utopila. Její duch pak odmítl opustit ostrov a čekal na další obyvatele. Asi 30 let byl ostrov opuštěný právě kvůli tomu, že se lidé báli onoho přízraku. No a Santána padl duchový do rány. Konečně měl zase společnost, že jo? Řekl Santánovi, co se tehdy stalo a poprosil ho, aby mu našel nějaké panenky, se kterými by si mohl duch hrát. Za to Santánovi slíbil, že bude odhánět zlé duchy a chránit tak obyvatele ostrova. Santána poslechl a rozhodl se pár panenek najít, ale duchoví to prostě očividně nestačilo. A tak musel Santána sbírat panenky dál a dál, víceméně po celý svůj život. Jinou zajímavou historkou je, byl Santána tak trošku mimo a věřil, že panenky, které si vystavil na svém ostrově, jsou děti, které zachránil z kanálu. Tuhle verzi příběhu ale Santánova rodina několikrát vyvrátila. Přestože spoustu lidí je přesvědčeno, že ostrov je posedlý, najdou se i takoví, kteří tvrdí, že Santána si všechno vymyslel a panenky začal sbírat, zkrátka proto, že se ze samoty úplně zbláznil. Někteří říkají, že si Santána prostě jen sbíral panenky a aby byl zajímavý, vymyslel si příběh o hlasech a duchovi. Jak se asi dá předpokládat, když se z ostrova stala turistická atrakce, našli se i takoví lidé, kteří na tom chtěli samozřejmě něco nejvíc vydělat. A pár takových vytvořilo druhý falešný ostrov Panenek. Ten prý vypadá víceméně totožně. Když se ale na takový ostrov vydáte, asi vám úplně nejde o to, jak to tam vypadá. To se můžete podívat na fotky nebo třeba na různá videa, která kolují na internetu. Jde tu o tu atmosféru a příběh, který ostrov obklopuje. Proto si turisté musí dávat pozor a být velmi opatrní, jakou loď si pronajmou, aby se dostali na ten správný a jediný skutečný ostrov Panenek. Na ostrov se před pěti lety vydal i youtuber, který tvoří pod jménem Exploring with Josh. Ten popisuje, jaká je dnes kolem ostrova situace. Na ostrov se asi jezdilo dívat až mnoho turistů a ne všichni dodržovali pravidla. Proto prý vláda ostrov uzavřela a zakázala turistům vstup. Na ostrov ale jezdí pořád malinké lodě, o kterých jsem už tady mluvila. Čož musel podplatit převozníka a pár dalších lidí, aby se nakonec na ostrov dostal. Jako každá záhada, i ostrov Panenek upoutal pozornost různých lovců a hledačů duchů a podobných nevysvětlitelných jevů. Na ostrově se také natáčely různé dokumenty a cestopisné pořady. Discovery UK natočil známou moderátorku Jessica Chobot, která se na děsivé místo vypravila. I hned potom, co vstoupila na ostrov, cítila podle svých slov zvláštní vibrace, Udělalo se jí na omdlení a i přes hrozné vedro jí byla najednou strašná zima. V noci ale nastala teprve ta pravá hrůza, protože se Jessica rozhodla strávit noc sama v chatce a sebou teda měla kameru a vysílačku. Zbytek štábu čekal venku o trošku dál. No a najednou zablikalo jedno ze světel v místnosti. Potom, co Jessica poprosila síly, aby teda vypli to světlo, tak to světlo zablikalo znovu. Štáb za ní přišel a světlo zkontroloval. Odnesli ho a místo něj tam přinesli sice Lucernu. Ta za chvíli uslyšela nějaké zvuky za sebou a na kameře byly vidět stíny. To by se ještě dalo pochopit, že jo, prostě Lucerna bliká. Najednou se ale začala jedna z panenek vysících u stropu otáčet. V místnosti nefoukal vítr a ostatní panenky zůstávaly prostě beze změny. Jenom jedna jediná se hýbala. Jessica se španělsky zeptala do prázdna: "Ahoj, jak se máš?" A po pár vteřinách ticha se vyděsila. Když se jí štáb přes vysílačku zeptal, co se děje, Jessica odpověděla, že slyšela nějaký šepot. Je si prý jistá, že hlas říkal "Mama". Potom, co všichni odjeli z ostrova, chtěli filmaři analyzovat zvukové nahrávky. A na jedné z nich se jim podařilo dokonale izolovat divný šum. Po dalším snažení přišli na to, že je to hlas, co šeptá a judame. To ve španělštině znamená pomoz mi". A tohle není jediný případ, kdy někdo zažil nebo zachytil opravdu zvláštní věci. Před několika lety se na ostrov vydali filmaři z pořadu Ghost Adventures. Na YouTube můžete najít video, na kterém vidíte filmaře v hlavním domečku na ostrově. Tento domeček je jak jinak plný panenek a je v něm umístěna i ta úplně původní první panenka. Najednou se jedna z nich prostě začala smát. Můžete se na video sami podívat a udělat si o tom obrázek, jestli si myslíte, že smích, který zní jako od malé holčičky, je skutečný. Každopádně já jsem z toho měla husí kůži. Jednu z panenek taky dovezli z ostrova médium A určitě víte, že Médium je člověk, který se dokáže nějakým způsobem spojit s entitami z druhého světa. Filmaři si vybrali Sabrinu, která podle svých slov uměla vycítit nějaké ty neznámé síly. Dali jí jednu panenku z ostrova, o které ona vlastně nevěděla vůbec nic. A neuvěříte, co Sabrina řekla. Jedna z majitelů panenky, prý žena, která na tom ale nebyla mentálně v pořádku a nějaký čas trávila v psychiatrické léčebně. Podle Sabriny je nebezpečné tuhle panenku mít u sebe, protože kvůli její historii může její vlastník dost onemocnit. Lidé by se k panence měli chovat hezky, protože nadpřirozené síly se mohou jinak rozlobit a majitele napadnout. Poté, co se Sabríně dostala panenka do ruky, začala prý cítit, že se s ní snaží někdo spojit. Po určité chvíli pochopila, že jde o Juliána Santána. Každý den za ní přichází a říká jí, co by chtěl. Říkáte si, že je to asi nějaká hloupost, že jo? Ale Sabrina najednou věděla spoustu specifických faktů, které se vážou právě k Santánovu životu a ostrovu. Jedna z těchto informací byla, Třeba proč měl oblíbenou panenku, jaké jí dal jméno a proč ji na ostrov umístil. Když filmaři mluvili s Anastáziem, Santanovým synovcem, kladl právě na tuhle jednu panenku velký důraz. Jako jediná má totiž jméno Augustinita. Santána také Sabrině řekl, aby jeli na ostrov a uctili ho tím, že si připíjí spuk, palk. To je prostě tradiční mexický alkoholický nápoj, vyrábený z agáve, který pili už astékové. A, a Santána ho měl moc rád. To filmaři věděli o Santánové rodiny, Sabrina se to ale neměla jak dozvědět. Byla by teda dost velká náhoda, že by si Sabrina vymyslela zrovna tenhle alkohol. Sabrina mluvila i o nějakých mořských panách a velkých rybách v jezeře. Zmiňovala něco o obřím hadovi, který je vlastně duch, Hadprý žije u dna v jezeře a bere na sebe podobu mořské pany. Pak se asi nějak promění zase v hada, omotá se kolem nohou člověka a stáhne ho pod hladinu. No a asi uhádnete, že i tato historka se nějak vztahovala k Santánovi. Filmaři si předtím vyslechli další příběh od Anastázia. Než se se svým strýcem totiž rozloučil, viděl pod hladinou opravdu velkou rybu a dodnes věří, že právě tahle ryba stáhla Santána dolů a utopila ho. Vrcholem všeho je, když přímo při natáčení Sabrínu kontaktoval Santána s nějakou otázkou. Sabrina mluvila o mrtvé dívce, když v tom uslyšela Santána, jak říká, že dívka není jediná, kdo na ostrově přišel o život. Hodně lidí prý našlo svůj konec v těchto vodách tím, že je utopil duch. Po interview se Sabrinou se jeden z filmařů celkem vyděsil. Nejdřív ucítil podivnou bolest v levé ruce a vzpomněl si, že Sabrina je před něčím podobným varovala. Jeden z duchů, který posedl panenku, se na filmaře rozlobil a prý si mají dávat pozor na ruce a paže. Panenka měla totiž skoro ulomenou levou ruku. Filmař, který jako jediný na panenku sahal, ukázal na kameru ruku, a byli vidět tři malé modřinky. Skoro jako by nějaká dětská malá ruka pevně sevřela jeho paži. A to zní docela děsivě, že jo? K ostrovu se ale pojí ještě jedna hrozivá část historie. Za dobí Cortéze, který dobýval Mexiko, se hodně původních obyvatel, a hlavně teda ženy a děti, snažili utéct před vojáky. A vzhledem ke své poloze byl dnešní ostrov Panenek prostě ideálním úkrytem. Některé ženy si prý v kanálech raději vzalí život, než aby padly do zajetí španělských konkvistadorů. Také se říká, že ostrovky sloužily jako útočiště různých mexických revolucionářů, kteří nesouhlasili s tehdejším systémem. Někteří z nich zde byli dopadení a usmrcení, někteří se v těchto kanálech sami utopili. Dost pravděpodobně v téhle oblasti zhaslo hodně lidských životů a mnoho událostí zůstává do dnešního dne nevysvětleno. Kdybyste se někdy na ostrov Panenek chtěli vydat, tak tam teda není úplně lehká cesta a ostrov není snadno přístupný. Nejlépe se tam prý dostanete na malé loďce z přístavu v Mexico City. Embarcadero Jelikož jsou kanály a krásná příroda kolem častým cílem turistů, plují tam takové ty barevné loďky, kde na přídích stojí nějaký Mexičan a pádluje. Většina těchto lodí ale nemá ve svém pravidelné itineráři děsivý ostrov, proto si o jeho návštěvu musíte pravděpodobně speciálně zažádat a nejspíš jim hodit i nějakou tukačku. Mimo sezónu je tam samozřejmě méně lidí a tím pádem i méně lodí ve vodě. Cesta k ostrovu zabere zhruba dvě hodiny a pokud se tam jednou dostanete, na ostrově najdete už více než 1500 panenek. Co se týká budoucnosti ostrova, tak ten je zatím jasný. Rogelio říká, že vlastnictví prostě přenechá mrtvým. Tak jo. A to bude za mě vlastně pro dnešek všechno. Já si moc ráda vyslechnu, co si o ostrově panenek myslíte. A já se budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj.